Krásné ráno vám přeje Fotolab. www.fotolab.cz. My spolu s naším dalším hostem se naučíme vytvářet takovouhle krásnou fotoknihu a taky se naučíme archivovat staré fotografie. Jak na to už nám prozradí pan inženýr Pavel Schreiber. Pěkné ráno, vítejte. Dobré ráno. Pro mnoho lidí je fotokniha stále ještě novinkou, ale pojďme se podívat do té historie. On to už nějaký pátek přece jenom u nás je. Vy jste nám přinesl takovou krásnou fotku, takže takhle jsme začínali. Je to pravda, když se podíváme na historii, první vlastně fotografické záznamy z roku 1821. První barevný 1861, trochu jsme se připravili na dnešek. A vy? A tohle je tak 1961. Aha. Přesně s tou začátkem ty digitalizace 1961 byl první záznam digitální. Od roku 1986 to jede ve velkém, kdy se začaly prodávat první digitální fotoaparáty u nás. A pak začal ten problém, co s fotografiemi, které máme vlastně zavřené v těch fotoaparátech digitálních nebo případně na svých počítačích. A proto přišel ten nápad s tou fotoknihou. A fotoknih je několik. My tady máme i, vlastně můžeme říct, že jsou to výsledky soutěže, která probíhala. Kolik jich celkem je? To jsou ty nejlepší. Je to pravda. Zde vidíte ukázku ze soutěže, která nedávno skončila. Byla dokonce československá a přihlásilo se nám jich do této soutěže přes 3600 našich zákazníků. A teď si na tyto vítězné knihy můžete podívat zde na této tabuli. Tohle je vítězná kniha přímo. Ty máš tu nejlepší. Tohle je ten absolutní vítěz, který vyhrál jak českou, tak slovenskou sekci. To už je kniha, to se dá říct, že to normálně by se dalo vydat. Je to pravda, je to moc pěkné, krásy České republiky, tak to zaznamenané, ale samozřejmě těch knih je daleko víc v různých žánrech. My tady vidíme takový formát na ty krajiny, doopravdy pěkný, velký. A neobvyklý, ale vidíme tady i menší fotoknihy, doopravdy i s různým obalem, s různým tiskem. Tak jaké jsou ty možnosti a které jsou nejoblíbenější? No já bych začal s tím nejmenším, který je velmi oblíben mezi našimi ženami. Je to takzvaný kompakt panoráma. Je to výborný rozměr, který se vám vejde do kabelky, předpokládám, skoro do každé. Takže když půjdete pak na návštěvu nebo na kafe, můžete se pochlubit svou dovolenou, svými ratolestmi. Ale nejvíce dělalo doposud knih formátu A4, kterých zde máme taky celou řadu. Sýrie tady. Je to ta klasická velikost. A jak jste správně říkal, na ty cestopisy a na tyhle ty věci největší ten formát velký, což je XL formát. Když ale nevíme, jak si takovou knihu vyrobit doma, tak co byste nám poradil? Kam se máme obrátit? Na koho? No je to velmi jednoduché. Na internetu najdete jednoduchý návod, jak si to sestavit. Pokud to nebudete umět, existují takzvané online akademie, kde vás to naučí jednoduchým interaktivním způsobem. To znamená, vy sedíte doma u svého počítače a můžete se napojit přímo a psát dotazy mailem a takhle s touto jednoduchou formou se to naučíte. A jsou tam i vzory jednotlivých knih, že bychom se inspirovali? Právě z této soutěže, to je velká výhoda, vznikla celá řada vzorků. Dohromady za 2 roky máme už 5650, ještě jsem se ráno díval. A je to tam rozděleno po sekcích, to znamená rodina, zvířata, dovolená. A velmi oblíbené jsou nyní, jak už tady máme otevřeno i tyto kroniky, kde si můžete udělat jak kroniku celého svého života, nebo vašich blízkých, nebo samozřejmě kroniku vesnice, firmy a podobně. My tady vidíme spoustu hlavně rodin, to mi přijde, že to je takové to nejvíc. Rodinných fotek máme asi, bych tak řekl, nejvíc každý doma. A nevíme, co s nimi, takže můžeme takhle krásně využít. Máte už tak někoho nejstaršího, kdo nejdéle fotí třeba? No, tak ta soutěž, jak říkám, je 2 roky a knihy se vyrábí v Česku zhruba už nyní 7 let. Takže 7 let života by tam mohlo být. Ale samozřejmě my si můžete ty staré fotografie oskenovat a tady tím způsobem vidíte staré fotografie černobílé. Ty jsou hodně staré, ano, tady jsou stará auta, tak jde to takhle krásně použít. Takže vím, že jsme dělali jednu knihu jednomu pánovi, který měl 90, takže tam už je to velmi zajímavý, ten pestý život. Nádherné. A ještě fotograficky, když si vezmeme dárky, tak co ještě můžeme použít? Když si vezmeme fotografie a dárky, tak jak to zakombinovat dohromady?
No, mimo těch knih samozřejmě můžeme dělat i z těch nejlepších fotografií další plátna například. Mě napadají teďka, že si můžete udělat na zeď z vašich dovolených nebo svých ratolestí. Hodně oblíbený jsou samozřejmě zvířata, takže si takhle vybavíte i svůj byt, takže těch možností nepřeberné množství. Je věc, že i vy hodně cestujete, že hodně fotíte? No, je to pravda, takže už jsem skoro u toho, takže by to byl hřích to nevyzkoušet. Zde právě vidíte každá i dovolená. Rozdíl, ano, pokud se podaří, zde vidíte i rozdíl, máme tady jednu novinku, to je kniha Ve vysokém lesku. Tady jsme si právě přinesli dvě tyto knihy, takhle to vypadá klasicky. A nyní novinka je i Ve vysokém lesku, takže to je kniha, která vám ještě dá takový ten... Pane inženýr, vy jste v lesku normálně. Se úplně lesklý. Tak vám děkujem zase za návštěvu, krásně jste nám to vysvětlil a i já si už půjdu archivovat postupně. No a já taky, abych se v tom všem vyznal. Těšíme děkujeme moc, mějte si krásně. Děkuji za pozvání, hezký den. Můžeme pokračovat. Krásné ráno vám přeje Fotolab. www.fotolab.cz